Já bych vám tady rád ještě k posouvající síle ukázal takový rychlý tip a takové zjednodušení, jak to ve spoustě případů dokázat vykreslit i bez toho, aniž byste si dopočítávali postupně na papír konkrétní hodnoty. Takže my tady máme tu posouvačku a zleva šipku nahoru, zprava šipku dolů a zkuste si teď představit, jako kdyby jsme vzali třeba buldozer a postupně zleva doprava jeli přes tu konstrukci. Takže já si vezmu ten buldozer, jedu směrem doprava, budu jakoby drtit tu konstrukci a budu koukat za sebe, co jsem přejel. A za sebe, to je vlastně ta šipka zleva kladně směrem nahoru. A to, co fyzicky přejedu, to započítám do kalkulačky. A započítám to, pokud to bude nahoru, tak plusově, a když to bude dolů, tak mínusově. Takže pojeďme přes tu konstrukci. Pokud najedu na tu konstrukci, tak tady vidím, že rozdrtím v uvozovkách to Ačko, takže přejedu tu sílu 6 kN, která jde směrem dolů a jde proti té šipce, takže bude mínusově. Dám si do kalkulačky -6 a zároveň v tom průběhu skočím do mínusu, na tu -6. Mezi Ačkem a Bčkem, když jedu dál, tak nepřejedu žádné svislé zatížení, takže zůstává hodnota -6 takto konstantně a mám ji v kalkulačce. V Bčku, jakmile tím buldozerem přejedu Bčko sem, tak jsem najednou přejel sílu 12, která míří nahoru. A to znamená, že s tou šipkou je to plus. To znamená, do té kalkulačky, kde mám -6, si přidám +12 rovná se a vznikne +6. A tím pádem vidím, že mám vyskočit na hodnotu +6 i v tom průběhu. Takže skočím nahoru a jsem na +6. Mezi Bčkem a Cčkem nepřejedu nic, takže se tam nic nezmění, takže to bude vodorovně 6. Ale jak začnu přejíždět od C do D postupně tu konstrukci, tak tady jedu přes to spojité zatížení postupně. To znamená, s každým metrem nebo s každým centimetrem to bude ukusovat z té posouvačky. A celkový vliv toho obdélníku, až přejedu až do D, je vlastně tady ta svislá síla 12 směrem dolů, to je to náhradní zatížení. Takže když to započítám do kalkulačky, bude to s mínusem, protože to jde proti té naší kladné šipce, tak zase jenom připomínám, v kalkulačce teď máte hodnotu +6, dáte si tam -12, vznikne vám -6, což je vlastně výsledek za tím spojitým obdélníkem, když ho celý přejedete. A to je právě tady ta -6 v tomto místě a když to spojím takto lineárně, tak mám vykreslený celý průběh. Takže vidíte, že to jde udělat úplně bez toho, aniž bychom si tady pro každé místo počítali zleva nebo zprava ty hodnoty, ale že vlastně nasčítáváme to, co přejedeme, nahoru s plusem a dolů s mínusem.